Zázraky v Koránu. Planeta Země. Od počátku své existence ve vesmíru byla Země pro mnohé generace zdrojem záhad a zázraků. Když se podívám z dálky na Zemi, kterou znám, slovo, které mě v tu chvíli napadá, je úžas. Tam nahoře jste prostě úplně obklopeni Boží velkolepostí a jeho stvoření. Čím více jsme se o naší sluneční soustavě dozvěděli, tím více se nám Země jeví jako výjimečná. Vyslali jsme sondy na průzkum jiných planet sluneční soustavy. Některé se dostaly až za její hranice. Intenzivně jsme studovali planety pomocí našich teleskopů, umístěných zde na Zemi i na její oběžné dráze. Stále se máme o vesmíru co učit. Také si více uvědomujeme, že tím nejideálnějším místem pro život v celé sluneční soustavě a možná v celém vesmíru je planeta, které říkáme Země. Dnes je Země domovem pro více než milion různých druhů živočichů. Jsou rozmanití, někteří exotičtí, každý však závislí na zvláštním systému a podmínkách, které zabezpečují jejich přežití. Podívejme se společně na některé z nesčíslných zázraků, které umožňují život na Zemi. Moře, která se nemísí. Jedna z vlastností moře, která byla objevena nedávno, je uvedena v jednom koránském verši následovně. A volně dal téci oběma mořím, jež se setkají, avšak překážku, jež mezi nimi stojí, nezdolají. Tato vlastnost moří, které se setkávají, leč vůbec nemísí, byla teprve nedávno objevena oceanografy a je výsledkem fyzikální vlastnosti nazvané povrchové pnutí. Sousední vody moře se nemísí díky své rozdílné hustotě. Ta jim brání před smíšením, jako kdyby mezi nimi stála nějaká tenká stěna. Je dalším vědeckým zázrakem, že tento poznatek byl uveden v Koránu v době, kdy lidé neměli ani tušení o jakékoliv fyzice, povrchovém napětí či oceanografii. When you gaze with love in your eyes, catch a glimpse of paradise, and you see your child take the first breath of life. Allah knows, Allah knows. No matter what inside or out, there's one thing of which there's no doubt. Allah knows.
volně tekoucí chemický poklad. Říkají o ní, že je tou nejdůležitější látkou ve vesmíru. Není snad nikde jinde k nalezení než na Zemi. Sloučenina dvou atomů vodíku s jedním atomem kyslíku. Tvůrkyně kontinentů. Reguluje podnebí. Žádný živý organismus bez ní nemůže být. Voda života. Země byla obdarována tekutým pokladem. 70% naší planety pokrývá více než 1 miliarda 360 milionů kilometrů krychlových vody. Kdyby Země byla dokonale rovná, voda by zalila souš do výšky více než 2,5 kilometru. Denně proběhne nad povrchem Země více než 10 000 bouřek. Většina z nich uvolní energii větší než nukleární bomba o síle 100 kilotun. Taková bouřka je jedním krokem v celém cyklu, jehož výsledkem je očišťování a koloběh pozemských zásob sladké vody. Tento hydrologický neboli vodní cyklus je neuvěřitelný stroj, který vyrobí denně více energie, než člověk dokázal za celou svou historii. Pozorujme tento proces dále a spatříme v něm neustálou boží péči o zemi. Pokud chceme pochopit vodní cyklus, potřebujeme nahlédnout do hlavního dějiště celé operace. 97% světových zásob vody se nachází v oceánech. Aby se dostala ke všem obyvatelům Země, musí dojít ke dvěma nezbytným krokům. Je zapotřebí odstranit sůl z mořské vody a pak vodu rozvést po celém povrchu Země. Za pomoci slunečního tepla je dovršeno obojí. Voda přeměněná v plyn se jako pára dostává do vzduchu. Sůl zůstává dole. Na počátku dne zasvítání můžeme podobný jev sledovat na břehu řeky nebo jezera. Každoročně vystoupí do atmosféry v podobě páry přibližně 400 000 kilometrů krychlových vody a vytvoří oblaka. Dochází tak k pozoruhodnému jevu.
Mraky jsou v podstatě geniálním dopravním prostředkem. Skládají se z vodních kapek a větry je mohou snadno unášet po celé planetě. Při výstupu se mraky ochlazují, stavují, až nakonec vytlačí svůj životodárný náklad. Je pozoruhodné, že od počátku stvoření se celkové množství vody na Zemi nezmenšilo ani nezvětšilo. Takže je možné, že voda, kterou jste minulý týden myli vaše auto, možná za dnů faraonů omývala břehy řeky Nilu. Náš tekutý poklad byl během celé historie neustále očišťován a recyklován. Zázračná čísla. Kromě dosud zmíněných zázraků se v Koránu nacházejí také zázraky zasahující do oblasti matematiky. Příkladem může být opakování jistých slov, která jsou překvapivě uvedena v totožném počtu. Slovo země se v Koránu objevuje 13krát a slovo moře 32krát, což jsou dvě čísla v přesně tomtéž poměru, v jakém je plocha souše k ploše oceánů a moří na dnešní zeměkouli. Závěr. Všechny údaje nás upozorňují na jednu zřejmou skutečnost, a totiž, že Korán je kniha obsahující informace, které byly prokázány jako pravdivé, ačkoliv šlo o fakta, o kterých v té době nikdo neměl ani tušení. To je jasným důkazem toho, že Korán není slovo člověka, nýbrž zjevením od Aláha.